Ahoj, vítám vás u speciálního vydání našeho podcastu, ve kterém se ohlédneme za proběhnuvším animefestem. U mikrofonu vítám naprosto nehumálního Greka. Ahoj. Dále Aspol. Zdravím. A já jsem Tuli. Tímto děkujeme AMZone a Hintsuovi za příkladné pojmenování našeho podcastu. Takže pojedeme teďka podcast Teletubbies Edition, dobře. Tuli. Pápa, lala. Dobrá. Takže co Anime Fest? Pápa, lala. Anime Fest, Tuli. Na druhou stranu sledovat infantilního Ariana mi konečně dává zapravdu ve všech mých, podle mnohých lidí, naprosto neopodstatněných předsudcích ohledně matfizáku. Hej. Anime Fest byl, rozhodně byl. Všichni jsme z toho byli patřičně unavení. Někteří více, někteří méně. No jako zrovna ty, že bys byl unaven méně než... Rozhodně se mi tento rok poštěstilo nebýt v tolika věcech namlčen či zainteresován, že řekněme, základní rekonvalescence netrvala déle než obvykle. No, když tak už tam přednáška, AMVčka porocování, kejklíži. Tak porocování AMVček měl předtím. Přesně tak. Jo, takže jsi ten stres, jak jsi vybil před animefestem a tam jsi se neužíval. To by byl ideální průběh, bohužel, to tuším byl ty, kdo mě přesvědčil, že jsem se pak na ty AMVčka, na tu 16 vybraných, došel podívat do sálu. Abychom zjistili, zda jsme vybrali dobře. A to je ty tři, které vybrali diváci. Ano, přesvědčili jsme se. V základu platilo to, že co nefungovalo na monitoru, nefungovalo na plátně. Co fungovalo na monitoru, tomu mohlo plátno jenom pomoct. Takže se shodneme, že tam byly i dobré kusy. Jednoznačně. Jak vítěz u diváků, tak vítěz u poroty jsou jednoznačně AMVčka hodná pozornosti a věřím tomu, že i těch několik dalších titulů, které řekněme měly výrazný příslip do budoucna, takže jejich autoři se dál zlepší. Já už můžu říct, že výsledky AMV soutěže už jsou vyvěšené na AMV Wiki. Ta stránka, na kterou žádný AMVčkař vlastně nikdy nechodí, ano? Samozřejmě, co by tam dělal? Vlastně tam nic není, kromě spousty návodů. Kdo by je potřeboval? No samozřejmě, že pravý umělec ne, jemu je to z hůry dáno, on tomu automaticky rozumí, pouze kritici a publikum nechápou jeho a proto uměleckou duši. Přesně tak. Přesně tak. No, mě tohle to právě vyčerpalo poměrně dost, zvlášť, že za sobotu jsem tam měl vlastně 4 vystoupení, plus do toho počítání výsledků. Podle toho jsem v neděli vypadal, když jsem se prakticky nebyl schopen zvednout od stolu. Na druhou stranu musím říct, že tvoje manufaktura na počítání výsledků fungovala vcelku dobře. Už je zavedeno. Typuji, že byl znárodněn Devix a možná i Arian. Ano. Já jsem se k tomu právě nedostal, protože přesně v průběhu počítání poslední várky jsem měl přednášku a potom živý hraní. Takže tak. No, co tedy k Anime Festu jako takovému? První věc, A1. A1, nové prostory Anime Festu a rozhodně palec nahoru, protože... Tohle je zase jedna z těch výraznějších změn, které to celé posouvají o úroveň dál. Krok kupředu, velký risk na straně vlastně pořadatelů. Ale myslím, že i vzhledem jak k nační, tak i k počtu diváků vyšel, podle mě. Taky budu doufat, samozřejmě nějakou dobu bude trvat, než posčítají všechny faktury a než dojdou všechny faktury, ale i tak držím palce, aby se, co se rozpočtu a rozpočtové kázně hlavně týče, v tom Anime Festiáci nezůstali nějakým způsobem vyset, to by nebylo dobré. A zvlášť protože A1 je opravdu věc, která se jim i přes mé, řekněme, počáteční obavy, jak dobře nebo špatně s tím prostorem naloží, ukázala být řešena v celku rozumně a dá se říct i optimálně, z toho, řekněme, v rámci Anime Festu a jaké má nároky. Ano, to rozložení prostoru bylo dobré, funkční, nikdo se s nikým nebyl o místo, vlastně celý ten prostor, jak rozumět, tak A1 úžasně prokoukla. Nebyly tam žádné tlačenice, kromě té obligátní fronty na rozhodu, která je venku.
Ano, stejně tak jsem měl už možnost od několika lidí, kteří na Anime Festu byli, vlastně se mi dostalo zpětné vazby v tom smyslu, že už mnohdy ani se nesnažili dostat do těch front, ale právě spíš zevlili v rámci A1, ať už tím, že projdu stánky, pokecám s lidma, kteří tu právě zevlej taky, sednu si, podívám se, co se právě děje v Rotundě, nebo co běží ze studia a podobně, případně se prostě pak už vydám dál po výstavišti, řekněme, za další zábavou lidmi, případně mimo něj. Což mělo možná pak trošku negativní efekt právě na právě v Rotundě, kde na spoustě programů prostě chyběli lidi. A řekněme si, když se to pak vysílá v tom streamu a jsou tam ty záběry do poloprázdného publika, nevypadá to moc dobře. Ano, na rozdíl od minulých let byl jsem příjem, že jsem si mohl sednout do prázdného sektoru. Na druhou stranu je to trošku nepříjemné, když třeba zahraniční host tam vidí poloprázdnou rotundu a nejen prázdné žady, ale celoprázdné sektory. V tomhle myslím, že by pomohlo udělat jednoduchou věc, a to, že pokud by se podobná situace opakovala, tak mít i tu jednu kameru, řekněme, připravenou, aby optimálně zabrala A1, jak to právě vypadá na vlastně v jejím hledišti. Nebyl by to problém, z toho jednoho balkonu je tam krásně vidět. A host nebo jakýkoliv přinášící by se aspoň mohl utěšeně říci, dobrá, to, že mi tady chybí 200 lidí, neznamená, že tahle se na mě další 400 třeba nekouká. Přesně tak. Já myslím, že lidi se snad za ten den naučili, že vlastně cokoliv, co běží v Rotundě, tak běží v A1, takže ani se už nesnažili tlačit do těch front, ale prostě si tam posadili. Proto. Samozřejmě kromě cosplaye, prostě proto, že vidět ty kostýmy naživo je samozřejmě trošku... Na druhou stranu právě u toho cosplaye ta A1, respektive ten kus, který se streamoval, byl plný. Pak jenom budeme doufat do dalšího roku, protože už se o tom hovořilo i letos, se povede rozuměji vyřešit vlastně na zvučení té A1. Klasický. To byla asi jediná výhrada, mě to teda osobně nevadilo, ale... V rámci limitu to myslím, že bylo zvládnuto dobře. Jde o to, že je to výstavní hala, to znamená, že není navržená, aby se jí zvuk nesl, prostě protože chcete naopak, aby zvuk umíral co nejrychleji, prostě aby se mezi stánky neslyšely jednotlivé produkce. Aby se nepřekřikovali. Ano. Tím pádem bude potřeba nějakým způsobem dál rozmístit na zvučení hlavně středů a vejšek vlastně v průběhu hlediště. Naopak teď to právě působilo v tom, vlastně v celém tom prostoru úplně krásně, protože člověk mohl být v jednom křídle a naprosto netušil, co se děje v tom druhém. U stánku byl naopak naprostý klid, nerušený tím, že vedle běžel stream, což bylo naprosto perfektní. Přesně tak. Na druhou stranu by bylo opravdu dobré to hlediště tam už mít možnost využít nějak v celém objemu. Protože to je pravda. Diváci vlastně té velké letkové obrazovky měli problém s tím, že sice slyšeli, mnohdy slyšeli až příliš, ale také, aby nosili sluneční brýle, to je hold základní fyzika, prostě jas toho monitoru nejde úplně snížit, takže možná jako přece jenom mít nějaký odstup. A naopak lidé, kteří seděli od poloviny dál, tak podle toho, kdo právě mluvil, jakou měl intonaci, jakou měl dikci a hlavně artikulaci, tak buď to slyšeli každé druhé, každé třetí nebo dokonce žádné slovo. Což myslím, že jako taky není úplně ideální, ale tak říkajíc, o této chybě se vědělo už v okamžiku první produkce v rámci A1, takže do příštího roku věřím, že to bude nějakým způsobem Lord Krasso a jeho techničtí permoníci v rámci Brna zvládat. Na druhou stranu to lidem umožní, pokud je opravdu dokonalost do reprodukci, dojít do té rotundy. Ano, pokud vidíte v rotundě volná místa, využijte toho. Takže myslím, že jako v tomhle tom asi se všichni si shodneme, že to je celkově prostě A1 i přes nějaké drobnosti velmi dobře. Je úžasný prostor. Úžasný prostor, rozhodně palec nahoru za tohleto a bude jenom škoda, pokud by příští rok kvůli penězům nemohla být. Jednoznačně, navíc stále doufám v to, že Christoph povede charismatické otaku a bude mít v podobném prostoru nějaké kázání. Něco jako kázání o budoucnosti, o takingu v Čechách a tak dále. Jasně. Bylo by to skvělé. Ten prostor se na to vysloveně hodí. Ano, tak tam bylo hromada jídelných stánků, které byly taky koncentrovány do A1 prostor, takže se tam dalo v podstatě i najíst, aniž by člověk vylezl z prostor akce.
Přiznám se, že tyhle jsem tam opravdu nevyzkoušel. Vlastně jediný občerstvení, který jsem tam nějak standardně používal, tak to byl stan Černý hory, ten, co byl vlastně mezi Rotundou a Kongresákem. Obligátní klobása, obligátní záchrana v podobě malinovky a dalších věcí. Tak, taky byl se slušná jídelna v tom prostoru vedle Moravy. Tahle, ano. Tady bych měl možná jednu trošku výtku vůči pořadatelům, protože stane vedlení, řekněme, převlekací prostor cosplayeru bylo takové... To byla to taková bych... peep show. A... takové obče... Řekněme... Bylo to občerstvení. Řekněme to takto. V důsledku toho, jaké prostory mají dispozici, chápu, že to nešlo jinak, ale má výtka se týkala spíš něčeho jiného a to, že v sobotu mi tahle ta jídelna zachránila krk. Jako, jinak bych se asi opravdu v rámci vedení čtyřky klířů mohl vydávat rovnou i za hladového trola, protože by to opravdu bylo i slyšet. Ale v rámci řekněme programových brožur a podobně, jedinou zmínku, kterou jsem o této restauraci našel, tak ta byla vysvětlena na webu ještě jakoby před samotnou akcí. Takže mi samozřejmě 100% vypadla z hlavy a nejít v tu chvíli kolem a nezjistit, že vedle organizátorů tam můžou přijít i normální lidé a za regulární peníze se prostě opravdu dobře najíst, protože jedna porce vlastní jídla i s polévkou tam šla nějakých 120 korun. Myslím, že jsem to počítal. No, dokud ještě mý. Takže naprosto... Velmi, velmi rozumné peníze za plnohodnotný oběd. Jídlo, které opravdu bylo i chutné a na těch lidech bylo vidět, že umí obsloužit několik stovek, několik tisíců lidí, pak jsou na to zvyklí. Jsou zvyklí pracovat na výstavišti, přesně tak, takže tahle věc rozhodně příště klidně vypíchnout víc, věřím tomu, že spoustě lidem by tohleto mohlo pomoct. Ano. A je to i skvělý vlastně bod seznámení a poznávání věcí, co sedí na AF-ku. To z toho důvodu, že když si takhle sednete, vedle vás si sednou chlapi v kimonech a rozebírají, jak probíhala jejich prezentace vlastně Aikida, aby se pak začali hádat o to, proč si jeden z nich nevzal zákusek, protože ten druhý by mu ho mohl sníst a podobně, což není dobré, když se chystá právě prezentace Aikida a strhávání nepřítele k zemi, kdy ten, který si nevzal ten zákusek, je ten strhávaný a ten, který mu ho chtěl sníst, je ten, který ho bude strhávat. No, tak to bude prezentace i včetně dalších elementů. V tomhle ohledu člověk opravdu má možnost pak takovéhle prostoru se dozvědět spoustu zajímavých věcí. Zákulisních informací a tak dále. Což je typické konování. Ano. Takže pro příští rok, pokud tahle ta jídelna bude, milí návštěvníci, udělejte si tam tu značku, že pokud chci drby a řekněme, jestli nějak solidně najíst, mám vyrazit tam. Navíc je velká šance, že potkáte v civilních podobách lidi, které jste mohli třeba do té doby vidět jen maximálně na streamu. Ano. Mm-hmm. Můžete obědovat s velkým krkem. Dobře, to bych úplně nerad. Stačilo mi, když jsem tam zahlédl, tuším, takhle, nevím, jestli to náhodou nebyla přímo Etuta nebo někdo jiný z jejich vlastně Wolfpack skupiny, který měl možná kdo měl kolem sebe takovou tu ekipu následovníků a přiznám se, že zažít tu situaci z dvora Ludvíka 14., kdy král sedí a pozoruje ho půl dvora o toho, jaký jistní dani, to není úplně moje představa ideálně stráveného kulinářského zážitku. Fakt je, že to logo nám jeho bychom pak museli mít na 400 takový minimálně, ale... Tak. Jinak, jak říkám, až na propagaci zase velmi dobrý nápad. Tak. Příště prosím, opět provejte, hodí se. Co mi přivádí možná jedna z těch mála výtek, přijde mi, že ta anotační brožura tak úplně nereflektovala na to, že jsou ty nové prostory. Takže neúplně propagovala třeba i tím, že nebylo nikdy vlastně jasně napsáno, že v A1 ve streamu běží celá rotunda tak, jak je od začátku do konce. Což znamená, že tím pádem vzhledem k tomu, že... Je pravda, že tam asi měli jenom ty dílčí body programu, o kterých je známo, že na ně, že on je velký zájem. A navíc ještě noční promítání. V anotacích bylo uvedeno, že ten daný program se streamuje do A1. Ale nebylo to nikdy napsáno. Tady je stream, tady může být tohle. Plus včetně toho, že v noci tam běžel, pokud se nemýlím, přepis stream z Ačka sálu, takže tam třeba zběžel i ty se svýma kejklížama. To tak nebylo úplně nikdy vypíchli. Ne, kejklíři běžela ta předtočená epizoda. Ano, to jsem právě myslel.
Takhle, ano. V rámci nočního promítání tam byl ještě ten problém, že navíc se běželo podle playlistu, což byl taky, takový menší fail na straně organizace, ale chápu, že asi sehnat ochotnou opičku, která by tohleto zvládla přes noc, nebyl v tu chvíli asi, řekněme, prioritní požadavek. No, že tam byl nastavený playlist. Tvrdý playlist od půlnoci do 6 a jelo se. Což samozřejmě vedlo k tomu, že jak samozřejmě máš vždycky časovou rezervu, tak program na sebe nenavazoval v těch časech, ve kterých měl. A třeba zpromítání večera už začínalo 2.45 nebo podobně. A přijít do filmu 15 minut po začátku není úplně ideální. Ale jak říkám zase, drobnost půjde vychytat určitě do příštího roku. Jo. Takže takhle. Jinak, na samotném programu, co se týče AMV soutěží, už jsme tady o tom hovořili, takže co jste měli možnost vidět, slyšet, zaznamenat. Tebe. No, bezva, tak to, za to úplně rád. A dokonce jsem. Myslím, že ve streamu, že jsem... Já se dělal jedničte, já myslím, že seděl vedle mě. Mm-hmm. Byl jsi slyšet, ne, každé druhé, že mi tak 70% slov. Budu doufat, že 70%... Já rozuměl všemu. Měl jsem některé momenty, kdy se možná bylo příliš rychle na ten stream, nevím, jak to bylo v Rotundě. Jinak přednáška tematicky zvládla to, že po té stránce ti nemám co vysknout. Já sobě docela, jo. Úplně mi nesedla první a druhá část dohromady, byly docela nesourodé a to není dobrá věc. Plus moje oblíbené parazitní výrazy. Bylo i přesně tak. Přesně tak, ano. Přesně tak. ne, jako... Přednáška to nebyla úplně povedená, omlouvám se opravdu všem, kteří se tím cítili nějakým způsobem zklamáni. Já myslím, že díva se zbavili, a to já vzpomínám, ti kolem, kterého kolem se díli vají, se. To je otázka, jak už mám vyzkoušeno, po přednášce většina lidí řekne, jo, bylo to skvělý, bylo to úžasný, ale skutečné myšlenky obvykle přichází až třeba po konci akce, až se to nějak v hlavě rozleží, anebo až přijde ta odvaha v rámci toho, že má člověk klávesnici. Takže samozřejmě, pokud máte nějakou zpětnou vazbu, chcete mi něco sdělit, něco navrhnout, něco vytknout, máte možnost využít i právě příspěvku tady pod speciálem na našem vlastně na podcastové stránce. Dejte se do toho jen houšť do mě či do ostatních. Například, jak se vám líbil Manta ve žluté kravatě a ve svém saku, jak uváděl AMV soutěž. Nebo Mortal Kombat. Přesně. Mortal Kombat. A máš přesně tak. Máš ach jo. Mortal Kombat, myslím, že neuškodilo přesun do Ačka, nakonec se i lidé chytli, čiho jsem trošku bál, ale šlo to. Myslím, že letos i když to je označení části publika za geronty, to nebylo koše. Docela odpovídalo, že jsme se tam seděli krásně v první řadě vepředu, takže to bylo takové já se za žádné... potlesk zleva, potlesk zprava. Já se za žádného geronta nepovažuji. Jsme ve zdravém věku, přesně tak. Ne, pouze ostatní jsou moc mladí. Takže jako v tomhle ohledu, až na tuhletu věc, ano, Mortal Kombat zase ukázal, že je to funkční věc, i když bylo pořád vidět, české publikum na něj není navyklé a přiměřil k té aktivitě. Pořád se tenhle ten formát ještě zabíhá a... Chce to mít opravdu nějaké ty roztleskávače, řekněme to takto, v rámci publika, protože když už se pak chytlo, zvlášť ke konci, tak ten program... No, vlastně to program... samé bylo i minulý rok, takže myslím, že lidé si ten program najdou a myslím, že se jí baví. Akorát nejsou možná zvyklí a jak se mi střídají diváci, tak někteř bylo to poprvé, takže... A je velká škoda, že spousta úžasných men jako Suberum, Ken Studios a další už vlastně teďka na AMV scéně moc vidět nejsou. No. Tak jaká krásná připomínka toho, že jsme tři moc mladí. Ano. Tak. Co se Ariana týče, tak ty se spodíl tak maximálně na výhře, jestli se nemýlím. Taky jsem producoval AMVčka. Dobře, ale... Mně se některá i líbila. To mě také. Dál jsem korigoval většinu příspěvků do výhře, který myslím, že letos se povedl lépe než minulé roky. Je tam více příspěvků scenaristicky navýší a i co se týče úrovně kresby, tak pořád stoupáme. A ty nemyslím Tomáše Salu. S kvalitou kresby souhlasit budu i s tím, že tento ročně... To si neřekl Ariane moc dobře. Co pak? Tomáš Salova nestoupá? Tím nemyslím jen Tomáše Salu.
Jo, tak. Doufám, že tam bylo slyšet to jen. Nebylo, bohužel. Tomáš Slava rozhodně stoupá. Jako, mám pro jeho styl slabost a tentokrát ukázal, že kreslit opravdu umí. A Dan krásně, ať už mlžil, nebo říkal pravdu, označil za zdrojho inspirace Masamune Shiroa z 90. let. A tím nemyslím jen Tomáše Salvu, kdybych to chtěl zasvědět. Výborně. A tam, abych tam navázal, souhlasím i s tím, že ten letošní ročník se opravdu povedl. Lépe než ten minulý, několik kousků je tam opravdu dobrých se solidní pointou. A pokud mi to jenom trochu ruce čas a mám ta dovolí, tak možná na stránkách našeho podcastu budete mít i nějakou kompletnější recenzi toho letošního vydání v Jíře. Mm-hmm. Takže ať jsme aspoň o nějaký názor bohatší. Jinak, co se dalšího programu týče... Vymetal jsem spíš ty večerní a ranní přednášky, kde na to bylo čas, takže jsem stihl Ludolfovo období Meiji. Ano. Které bohužel místo 20.00 začínalo 23.20 kvůli nedodané kameře. Která nakonec ani nedorazila, takže bohužel tuhletu přednášku neuvidíte ze záznamu. Pokud snad jste známí Ludolfa, máte ho na ksichtoknize nebo někde jinde a tak dále, zkuste ho požádat, ať vám ji zopakuje, protože... Téma podáno, než bych rozvláštně, spíš podrobně, takže klikneme k něm. Historickým událostem konce období Meiji, typu rusko-japonská válka, se dostala až úplně na konci, ale nebylo to na škodu si rozebrat, jak se vlastně Japonsko z té zaostalé agrární krajiny stalo technologickou a i průmyslovou špičkou. Takový ten jejich velký skok kupředu. Který se na rozdíl od Číny povedl. Ale i tak to nebyla jednoduchá věc. Stála je opravdu hodně. Takže... Ano. A vzhledem k tomu, že to byla poslední přednáška, tak nebyl problém přetahovat, takže jak se začínalo v půl, končilo se v půl, ale co se dá dělat? Co víc, se mě jako fanouška Falloutu potěšil v tom, že přednášel v kostýmu Vaultboje, takže v tomhletom... Bylo to pěkné oživení. V tomhletom bude navíc. Jenom mi to připomnělo, že když máme to Meiji a Meiji, možná by se hodil někdy připomenout to osobí Taisho. A ne tu jednu knížečku v knihovně. To je jediné zajímavé období, ve kterém mělo Japonsko i něco jako občanskou společnost a rodil se tam skutečný základ právního a demokratického státu, ano. A stačilo k tomu jenom mentálně... Mentálně neúplně navýší císař. Císař, který dával přednost jiným nežli státním záležitostem. Použijeme oficiální formulaci. Tak to. A co se týče raných přednášek, z těch jsem zjistil japonskou energetickou bezpečnost, která bohužel byla... Tam mi bohužel utekla. V neděli ráno, takže publikum ospal, Ziza naštěstí ne. podáno věcně, rozebráno jak... Ne z japonského pohledu, ale z celosvětového, co to znamená taková bezpečnost, jakým způsobem se dosahuje. Nešlo se neopřít o katastrofu ve Fukušimě. Kde... Katastrofu, ano. Taková katastrofa. Jaderná, mediální, ano. Hlavně mediální, jak takhle jaderná havárie. Tam bylo trochu vidět, že jsme se sešli ti lidé, kteří o tom možná víc než si načetla Ziza, ale drobné zaškobrtnutí nevadilo to. Přednáška opět hodně povedená a taky ta půlhodinová diskuze po té přednášce se Zisou a ještě jedním z dalšího otaku. Typické pokračování takových přednášek. Já jsem vlastně v rámci soboty, to byla neděle ráno, já jsem v sobotu ráno chytnul japonské školstvo v podání našich braťů Slovákou a musím říct, že tahle přednáška byla. Vyzývavá. Ano. Intelektuálně vyzývavá. Ano, bylo takové to šlápnutí vedle. Chápu, že Kalisto je v tomhletom nevině, snažila se jet, jak nejlépe mohla, snažila se prostě vybírat přednášící, jak nejlépe mohla podle toho, co bylo zasláno. Bohužel, jak po faktické, tak přednesové stránce, tady je potřeba opravdu hodně zapracovat na zlepšení. Hnedle poté jsem si naštěstí mohl zlepšit náladu. Náladu soundtracky? Ty byly až později. No, ty byly za hodinu a půl poté. Ano, já jsem naopak vyrazil na Wolfieho, který, řekněme, se snažil narvaný stál a uvést do toho, jaká úskalí a možnosti představy nakupování po internetu. Zvláště pokud chce člověk nakupovat ty figurky, soundtracky, plakáty a tak dále, prostě jiné věci z Japonska. Co to obnáší, jaké je výpalné České poště, co zahrnuje všechno, vlastně potýkání se
službami českých pošt a českých celníků. A teď si budeme dělat takto z nedodaných zásilkou doručení. Přesně tak. Takže v tomhle ohledu Wolfie podal výborný výkon. Navíc u něj bylo krásně vidět, jak se připravuje na tlak show, na které má dělat klasického konferenciéra a předčítače veršovaných úvodů pro hosty tahleté talk show. Tedy na té přednášce, řekněme, míra jeho ebenovitosti postupně rostla. A, takže z Wolfieho se stával ebenový Wolf. Ano. Postupně ebenový vlk. Postupně dřevěněl. A cenil, ano, přesně tak. Co mi připomíná, že jsem tlačoval to totálně zaskl, bohužel. Já jsem se ani také nedostal, protože jsem právě dal přednost japonskému, takhle, síle soundtracku. To byla přednost oba a to byla síla soundtracku. Ano, zase přednáška, na které, takto, slečna přednášející má rozhodně potenciál do budoucna ze dvou důvodů. Umí přednášet, co se týče síly projevu a přesvědčení? Ano, a stejně tak dokáže udělat přednášku a koncipovat ji tak, že je zajímavá pro celou dobu vlastně svého. Pohledová doprava podle toho, zda je to soundtrack z anime nebo z neanime. Ano. Byl velice dobrý nápad. Bohužel, co se týče předkládaných závěrů o tom, jakým způsobem se anime soundtracky liší od neanime produkce, s tím nemohu souhlasit, bohužel. Je tomu tak, a to i přesto, že začátek zase byl solidní, protože rozebrat genezi filmové hudby, jak vlastně se hudební podkres, zvukový podkres celkově ve filmu vyvíjel. To byl dobrý nápad a tam to se dělo. Je to potřeba a mohlo to klidně být mohlo to vlastně zahrnout celou přednášku, akorát by se hlutně jmenovala síla soundtracku, ale třeba vývoj soundtracku. Na druhou stranu právě, když jsme se dostali k tomu bodu, kdy se nás slečna přednášející snažila přesvědčit, že existují jasné prvky, které odlišují japonský nebo anime soundtrack od západního, třeba hollywoodského soundtracku, to bylo opravdu velmi špatné. Ale no tak, Hisaishi přece není Morricone. Není, je to Horner, spíš. A Herbert Franke, jakožto Nor, nemohl skládat hudbu pro Tenchi Muyo in Love, jakožto anime celovečerní film a podobně. Takže celkově slečna má přehled, zná jak klasiku, tak populární trendy v rámci současné symfonické hudby, ale fungovala na základě klasického confirmation bias, to znamená, hledám věci, které mi potvrdí můj závěr. Ano. Nevystavuji ho zkoušce, nevystavuji ho žádnému prověření kolem. Takže omlouvám se, že už jsem pak nebyl schopen ani vydržet a musel jsem do přednášky vstoupit a zasáhnout. Obvykle to nedělám, ale tahle ta část opravdu bolela. Jak říkám, hodně štěstí do příště, lépe ucelit, lépe zvládnout faktickou přípravu a když už se pouštíme do nějakých závěrových částí, dát si sakra záležet na tom, co k tomu najdu, jakým způsobem to budu interpretovat. A případně si ten závěr ověřit s někým jiným. Hodí se to. Konzultovat. Ano. A pak, abych zakončil, jsem zakončil program obligátní přednášku od pana Vašky, tentokrát o rozdílech mezi válečnickým individualistickým pojetím boje a armádním vojenským pojetím boje. Opět skvělá přednáška, skvělý přednes pana Vašky s ukázkami, jak na živo předvedení akce, tak s anime. Potěšil mi, že samozřejmě neopomněl zmínit i Gateu, kde tenhle ten rozdíl je patrný velice dobře a samotné anime je taky skvělé. Výborná tečka, skoro tečka za letošním anime festem. Tady musím jenom souhlasit, už jsem měl možnost vidět jí ze záznamu a jsem za ty záznamy strašně rád. Pan Vaška, to je fenomén, který je opravdu neradno na anime festu minout, takže ti z vás, kteří měli tu smůlu, že se na jeho přednášku nějak nedostali nebo jim prostě nevyšel čas a tak dále, mají už možnost, na stránkách anime festu jsou streamy, záznam streamu vlastně celého dne, stačí jenom najít neděli ráno a pana Vašku si můžete vychutnat. Potom vlastně... Já jsem ze záznamu už teda pouze ze záznamu, ale schlédl jednak tvou hru Karet proti lidskosti. To myslím, že není program, který by bylo nutné nějak zmiňovat nebo zveřejňovat nebo hodnotit. Klasické představení tahle té hry. Nebylo tam nic zajímavého. Jednak přednášku Torena a Nikyho. Už ne Iki, ale Niky, ano. Nebo tuším, že Raijin na jejich AM Zone serveru.
o tom, jak se vlastně jak vypadal první nástřel nějaké velké ságy. Ať už Naruta, One Piece, Bleache, nějaké shonenovky. Je škoda, že tam právě probírali jenom právě tyhle shonenovky. Na druhou stranu to jsou série, které vydrží nejdíl. A na nich je to taky nejlépe vidět, protože tam se právě pracuje s tímhle tím modelem. První nástřel nějakým způsobem prochropan editory a dalším producenty a pak seriál. Ono i v jiných žánrech se tohoto samozřejmě používá, prostě protože pokud chcete se prosadit v rámci komerčního média, je potřeba, aby vám na to ty peníze někdo dal, aby nějakým způsobem do vás někdo investoval. Takže tady tomu se neubráníte nikde. Já osobně, když jsem tuto přednášku viděl, tak mě takhle pochopil jsem, proč vybrali hlavně tyhle ty série z jednoho prostého důvodu. Všechny z nich jsou dostatečně známé tady v České republice, aby publikum mělo možnost reagovat. Na druhou stranu mě trošku zklamalo, že ani jeden z nich si nedal tu práci a když jak si rozebírají pozadí třeba tvůrčího procesu a těch tvůrčích jmen, tak jako říct o autorovi scénáře Death Note, že je to jeho prvotina a do té doby vlastně nic neměl, je sice hezké, ale nezmínit to, že je to jinak v celku známý autor detektivních sci-fi a mysteriózních románů. A to je třeba taky ten důvod, proč je Death Note manga, která má takový kvanta textu. Jo, jasně, je to první manga, ale rozhodně předtím napsal spoustu jiných věcí. Dělá i scénáře pro živou televizi, jako pro televizní dorámata a podobně. A navíc fanoušku spekuluje o tom, že to je fakticky pseudonym a ve skutečnosti napsal scénář i jedny poměrně známé gagové manze. Takže tohle jako myslím, že je trošku škoda u Akiry Toriyamy také, když pak rozbírali jeho starty a podobně. Byly tam jisté věci, které šlo zvládnout lépe. Jinak ale je vidět, že i oni vlastně svým stylem si dokáží získat... V jejich případě je to spíš show. A publikum má vlastně tuhletu reakci rádo, takže proč ne jen tak dál, jenom možná dál příště zase o něco lepší tu faktickou přípravu, pánové. Potom vlastně tlak show, kterou jsem taky viděl ze záznamu, nevím, jestli aspoň jeden z vás už zkusil. Já jsem bohužel zaznamenal jenom asi 5 minut naživo, akorát když tam byl Ježišmarja, youtuber. Asasir Toyotomi. A z těch 5 minut těžko říct. Když tak záznam je už zase. Záznam je k dispozici. V tomhle ohledu musím říct, že letošek jim úplně nevyšel podle mě tak dobře jako loňský rok. A to hlavně na začátku letošní tlak show. Je tam znát, že oba komentátoři celkově se nějakou dobu rozjížděli, než se dostali, řekněme, na tu vlnu jsem v tlak show, baví mě v tlak show být a tak nějak si to i s tím hostem vlastně jakoby užívám. Užívám si talk show takovou, jaká je a tímhletím bavím publikum. Bylo to znát a paradoxně právě na to doplatil Toyotomi, protože jako první host byl ještě v té části, ve které se jak Lucy, tak Siki rozjížděli a myslím si, že to, jak ho pak v pozdějších reportech sepsli za jeho, řekněme, slovní projev, není úplně... Jeho vina. Takhle. Na slovní projev by mohl zapracovat, ale to vyznění a dopad na diváky, myslím, že je tak jako výsledkem společné nesouhry těch tří. Nevznikla tam prostě ta organická debata, která naopak je dost znát, když už je tam Mira a Alfred. Za prvé, protože Mira a Alfred jsou dvojka, která si dokáže poradit s hodně věcmi, ale také protože jak Siki, tak Lucy už jeli. Prostě měli nastartováno a už bylo znát, že teď už to odsýpá. Takže možná pro příští rok zkusit třeba to, že si z hosty sednou, já řeknu do Mejda, pokud to půjde tu hodinku před a zkusí nějakým způsobem se tak říkají rozkecat, jestli si pak nějakým způsobem lépe sednou nebo ne.
Pokud by to nešlo, držím palce, ať se jim povede, řekněme, lépe zvládnout to nastartování. Tuším, že v reakci ve studiu potom i sám Seki říkal, že nějak na začátku vypadnul a toho možná jakoby rozhodil a poznamenalo to samozřejmě i Lucy, která musela vykrejovat a podobně. Mm. Jinak, řekněme, standardnější výkon, ale znám tyhle ty dva a dokážou být lepší. Pro ty z vás, kteří pak hledají další důvod, proč se na Tlak Show podívat, tak vězte, že jak Lucy, tak Seki-san dokázali zakomponovat kočičí videa takovým způsobem, že, jo, ty jsem viděl, že YouTube už nebude stejný. To myslím, že je dostatečné lákadlo, abyste se na jejich záznam podívali. Kočičí videa už nikdy nebudou stejná, ano. A následně dali vědět, jak moc se vám tento jejich nápad líbil, nelíbil, ať už jim vysloveně na Tlak Show, nebo do formuláře pro Anime Fest. Takže Tlak Show jako taková, říkám, znám je lépe, byli průměrní, ale dokážou lépe. Uvidíme, co zvládnou na Akikon, na který si udělají ten čas, že vynechají Tlak Show na Tsukonu a na Aki by tedy měly být v plné síle. Mm-hmm. Jinak, sobotní večer, to jsem pak byl ještě na Alexejovi a jeho japonském vývoji japonského válečnictví. Zase Alexej. Je to člověk, který má zvládnutý verbální projev. Sice se mu tam vkrádá mručení a řekněme parazitní zvuky, když hledá výraz, ale budiš, dokáže chytnout, dokáže umluvit Ačku i bez mikrofonu, který mu pravidelně blbnul, a dokázal podat látku, jak vlastně se Japonsko ze státu, kde války probíhaly velmi rituálním způsobem, dostalo do těch dob a způsobů, které jsou ten méně rituální, ale o to více efektivní. Stejně tak nezapomněl zmínit některé krásné historické detaily, jako například to, že mongolská invaze, ačkoliv byla vojensky neúspěšná, tak byla vlastně opravdovou katastrofou pro politické zřízení v Japonsku, které jaksi fungovalo na základě odměňování účastníků bitev, jaksi z majetku získaného při dobývání, tak při obrané válce není z čeho odměnit a celý politický systém tak jako se složil jako ten domeček z karet. Takže krásná ukázka toho, jak regulární politika může skončit i na základě neúspěšného vojenského tažení. Hmm. Takže v tomhle ohledu velmi dobrá přednáška, dokonce mě donutil osvěžit základy matematiky a vrátit se k výpočtům hybnosti a impulzu síly. Já už myslel sčítání, odčítání. Ne, rozebíral totiž samozřejmě i různá anime, ve kterých ukazují právě vlastně podobu armády. Mm-hmm. Dostal se k Zipangu, pro ty z vás, kteří ten titul neznají, základní zápletka. Řekněme, torpedoborec japonského námořnictva ze současné doby se ocitá ve druhé světové válce. Mm-hmm. A řeší tedy, cože tam vlastně může, nemůže, chce, musí udělat, protože přece jenom jsou to Japonci, budou dál chránit svoji zem, nebudou jí chránit, je toto Japonsko, které mají chránit, je to jiné Japonsko a podobně. Tak ukazoval tam i jednu scénu, kdy proti klasickým vlastně proti opatřením, které mělo sestřelit útočící raketu, dokázali sundat dva vystřelené projektily z Yamata. Jakož to dělal sovětské náboje. Správně poznamenal, že hmotnost těch nábojů a takovéhle věci prostě neumožňuje, aby současné protitechniky s nimi něco udělali. Já jsem s tím úplně nesouhlasil, no nakonec jsem si teda k té kalkulačce a lehkému diferenciálnímu počtu sednul. Řekněme to takto, Alexeji, máš pravdu v tom, že by to nic nezměnilo. Já měl pravdu v tom, že lehkou odchylku kurzu by to způsobilo, ale na základě, řekněme, vzdálenosti do střelu by to nemělo vliv na to, kam by to dopadlo. Takže takhle. Uznávám, jinak přednáška, říkám, velmi dobře podaná a mrzí mě pak, že ta zase byla ta vlastně uzavírací od 11 do půlnoci. Už jsem pak neměl sílu na to ještě s Alexem v herně delší dobu vytuhnout a probrat s ním, co a jak život a spol. Snad někdy příště uvidíme se možná na nějakém jiném konu. No a nakonec, jestli ještě někdo byl v neděli na Neowormovi, nebo jsem tam byl jenom já?
Tam já už jsem v neděli vytuhnul. Aha. Tak Neoworm pak měl přednášku o Nasuverzu, jakožto univerzu, ze kterého je Fate Stay Night, Tsukihime a další. Vím, že to připravoval. Ano. A tady se ukázala základní nevýhoda přednášek v neděli. Tak to. Vím, že to připravoval na poslední chvíli, protože nestíhal, protože jenom, to taky měl hodně. O to, že přesně na poslední chvíli, ale jde o to, že i celý Anime Fest vlastně byl u svého stánku, kde prodával jak své zboží, prezentoval jejich adventuru Spáleniště a tak dále. Jinými slovy, podobně jako my ostatní, už byl v neděli silně poznamenán únavou a tím pádem jeho přednáška měla takový trošku mdlejší nádech. Na druhou stranu byla narvaná faktickýma informacema, takže kdo z vás chtěl vědět, jestli Saber Alter a Saber Lily se mohli někdy potkat a jakým způsobem to mohlo fungovat nebo nemohlo fungovat, měl tu možnost. Nebo pokud jste si chtěli ověřit, že nejen Shafti, ale i Type Mooni jsou studio, které slibuje roky některé tituly, slibuje už některé tyhle ty tituly i dekády a pořád nic, ale fanoušci stále čekají a věří jim, že jednou tenhle ten slib určitě splní, takže v tomhletom informativní přednáška, solidně podaná, když by byla pro příště lépe připravená a řekněme přednášející si trošku lépe rozvrhnul čas, nebo měl tu možnost si rozvrhnout čas, asi by i na ten odpočinek před přednáškou, asi by to bylo lepší. Takže v tomhle ohledu a pravda vlastně posledně ještě ze záznamu streamu, měl jsem možnost už vidět i Toyotomiho a jeho přehlídku her, na které byste měli v tomto roce minout, který vycházejí. Tak téhleté přednášce mám základní výtku a to je koncept, se kterou vlastně do toho Toyotomi šel, se kterým do toho Toyotomi šel, protože dobrou půlku přednášky doslova zabil tím, že začal rozebírat genezi konzolí a řekněme konzolového souboje o trh mezi PS4, Xbox One a zmínil některé další konzole, což myslím, že nebylo úplně věcí, pro kterou tam ty diváci přišli. Bylo vidět, že i v té první půlce publikum působilo spíše mrtvým dojmem, než že by se nějakým způsobem rozumě chytalo. Teprve v druhé polovině přišel konečně k tomu, že začal rozebírat ty hry nějakým způsobem a tam bylo sice hezké, že představil, ukázal trailer, takže si člověk udělal samozřejmě marketingový přehled o tom, jak by to mělo teoreticky vypadat. Ano, ale většinu věcí řekl, takhle, u většinu těch titulů komentoval stylem, bude to stát za to, ale už jak jsi neřekl, proč? Pak? Neuvedl ten svůj důvod, proč se na to těší. Jakým způsobem ho třeba, je-li to pokračování, to předchozí ovlivnilo, nebo co od toho vysloveně očekává. To, jako je hezké, že Final Fantasy 15 má být open world, že to má být hra, která má pětkrát větší rozlohu než Zaklínač dvojka. Ale co tedy od toho očekává? Nadchlo ho jenom to video, nebo jenom tenhle ten fakt, případně to, že jakoby základní dělová linka má mít 50 hodin čistého herního času. Co z toho je ta věc, co ho u toho drží, nebo má rád franchízu Final Fantasy, takže je to prostě pro ně taková ta povinnost? Nic, v tomhle ohledu. U Platinum Studios a jejich Nier Automata, což je vlastně pokračování původního Nieru, tak zase skoro úplně opomnělo to, že dělají to Platinum Games. To znamená lidi, co mají Bayonetu. Takže akční řežba, kde má ten, pokud možno na mapě, spousty nepřátel a hlavní postavy se jimi prosekávají a la Devil May Cry je prostě u nich klasický, řekněme, modus operandi, a tak dále. Takže přišlo mi, že koncepčně tuhletu přednášku tak nějak jako neuchopil, aby splnila účel, který slibovala svoji anotací. Jasně, byla to spíš přehledovka. A chyběl tomu Které si markete, že myslel, že byste 2016 měli. A chyběl tomu ten opravdu osobní vklad. Na druhou stranu bylo zase znát, že je to gamer. Je to hráč, má hry rád a je velká škoda, že právě proto, jak by nezužitkoval to, že jsou hry pro ně nějakou osobní investicí, tak aby ji taky ukázal publiku. Jasně. Možná příště. Jako škoda, věřím tomu, že když se mu dá další prostor, má možnost to nějakým způsobem zvednout, napravit, zvládnout příště lépe.
což si mi nahrál na úžasný oslý můstek, když teda to o tom měl hry, tak co Renai hry? Tak. Měli jste šanci se na některé ty soutěžní podívat? No, minimálně na to, kterou jsem spolu připravoval společně s Danem. Tam jsem třeba bohužel ještě se nedostal, ale mám za sebou Spáleniště a True Ending. Myslím, že se jmenuje od... Utočiště myslíš? Takhle, Spáleniště je Neoworm a Marek a True Ending je Siki, Moty jo, a... Zbyškov True Ending, přesně tak. Ne, to není... Je to Zbyšek nebo ne? To není Zbyšek. True Ending je s tím démonem, co kreslila Yuffie do její hře. Kurocuji nebo nějak takhle. Jo, Kurocuji, tohle, pravda. Co se týče Spáleniště, tam jednoznačně za mě palec nahoru, kluci držte se a vy všichni, kteří jste ještě nehráli Spáleniště, to je jeho vlastně jakoby úvod, první kapitolu, zahrajte si ji. Jedině proto tam vidím s trošku konzervativním ovládáním, které ale dávno limity, že tím engine, na kterém to bylo možná dostatkem času, ale jinak. Kluci už dostali docela v tomhletom zpětnou vazbu, takže pracují samozřejmě na průběžném zlepšení. Za mě dvou na adventura. Velmi dobrá adventura, co víc má opravdu ten krásný nádech, řekněme těch 30. let České republiky se vším všude, takže má to takovou tu opravdu naději, že to bude netuctová věc s nějakým tím opravdu osobitějším nádechem. Navíc podaná tak, že opravdu jako dohrál jsem jedním dechem a nelituji toho, naopak chci po klucích, aby pokud možno co nejrychleji byla druhá kapitola. Prostě protože teď jsme se krásně jsme si představili jednotlivé charaktery, ukázali jsme si, že kluci budou mít možná už i klubovnu v opuštění zvonici a jen tak dál od toho. Chci vidět, co se tady z tohleto vlastně vyklube dál. Mm-hmm. U True Endingu tam se přiznám, je to u mě hra hit or miss. Je postavená dobře v tom, že je to ten titul, který bourá čtvrtou zeď. Ta hra si z vás bude dělat srandu, bude to dělat cíleně, vy si z ní můžete dělat srandu, můžete to dělat cíleně. Ona vás za to sice potrestá, ale... Takový systém Stanley Parable? Lehce a pokud máte prostě nahrané nějaké Renai hry, tak samozřejmě tam ty parodické odkazy a další věci najdete velmi snadno. Kluci odvedli jako fakt dobrou práci v tom, že to působí i docela, řekněme, plynule a uvěřitelně, ale opravdu platí hit or miss. Pokud vás ty vtípky přestanou bavit, což se bohužel stalo u mě, tak to nebude úplně věc, kterou byste si chtěli zahrát znovu. Hmm. Naopak, pokud vás baví to, že vám hra pak oznámí, no tak jako, ale jestli chceš otevřít právě jako True End, budeš muset začít novou hru, což znamená začít novou hru, ne nahrát předchozí save a tak dále. Ty jsi to vyspojiloval. V pořádku. Tak je to opravdu hra pro vás, budete se bavit a Kurocuji má několik velice příjemných interakcí i se samotným hráčem právě ve smyslu toho, ve smyslu Stanley Parable a ne klikni vpravo, klikni vlevo, ani hráč už neposlouchá a podobně. Takže jako v tomhletom ohledu jako klukům děkuju, říkám jen tak dál, úplně mu šáleč kávy to nebyl, ale... Dobře odvedená práce a hlavně jsou lidé, od kterých jsem naopak uslyšel to, že je to prostě pro ně ta nejlepší hra, kterou v tomhle žánru jakoby hráli, takže do toho. Jasně. Ariane, můžeš představit teda tu hru, kterou jste dělali vy s Danem? Dobrodružství Tondy Brukve, taková drobná jednohubka, jedná se o Renai hru, ale je to hlavně pohádka. Přečtěte si ji, zkuste si ji zahrát. Myslím, že se tam povedlo zahrnout poměrně originální prvek náhody, takže možná ten konec, který dostanete, není na první zahraní ten, který byste možná chtěli, zkuste to pak znovu, dostanete se možná k nějakému jinému. A já jenom, je tam to R ve jménu hlavního hrdiny... Brukev, jakožto ta zelenina. Ano, v pořádku, je to nějaká subliminální zpráva, aby to hráli některé... Má tam velice dlouhou scénu s drakem. Takže je to pro tento druh, takže je to i pro tento druh publika, dobrá.
A já jsem teda zaznamenal, že Dan tam distribuoval... Speciální multiplatformní rozšířenou edici. Jo, takhle. Nevím, tady bude k distribuci někde pro širší veřejnost. Myslím, že je to taky velice dobrý nápad. Můžete si, pokud se to povede, obstarat. Tuším, myslím, že tam... ta by snad mohla být v distribuci jako opravdu open source. Přesně tak. Opravdu si můžete zahrát na čemkoliv. Ne úplně. Nezapomeň, že Dan má patent na velmi sofistikovaný generátor náhody, který je přibalován k téhleté multiplatformní verzi. Ano. To by úplně open source být nemohlo. Na druhou stranu je to takový veřejný copyright, takže... Vážně, zkus si promluvit s institucemi, které to mají na triku, hele. Veřejný institut, že může veřejně používat, nenutně veřejně vytvářet. Ano, zvlášť to vytváření, to jsou 4 roky na tvrdo, hele. No, něco takového, ano. Takže tohle bych úplně nedoporučoval, ale... Ano. A bez polehčících okolností. 4 roky na tvrdo. Ale myslím, že běžně zahraní se tady dá považovat za užití díla, takže v tomhle tom je to zoblíga. Snad ano. Doufujeme, že to má Dan dobře spočítané. Takže tak. Jinak k samotnému útočišti, k tomu jsem se ještě prozatím nedostal. Bohužel také ne. Mm-hmm. Já jsem se ke hrám nedostal vůbec, takže... Spálně ještě se rovně zahraje. Tam komentovat a samozřejmě se zahraje Tondu Brukvi. Brukvi asi. Tondu Brukvi. Tak, myslím, že poslední věc, kterou bychom měli probrat, jsou cosplaye. Ať už ty soutěžní, debitantské, nebo ty, co se jenom tady objevili. Tady není co probírat. Cosplayerské nebe. Ty cosplayers dál stoupají a ano, nechci si představovat, co ještě možné není, protože mi asi další ročník přesvědčují opaku. A hlavně tenhle ročník já osobně nemohu hodnotit jiné cosplaye, protože sešly se mi 2 srdcovky, 2 mé dětské lásky, takže jako měli jsme Leontýnku. U mě v tu chvíli debit soutěž byla rozhodnuta, chápu. Přesně tak, jako tam nebyla konkurence a co jsem u Ajaku viděl, tak si s tím kostýmem dala opravdu úžasnou práci. I ty kopretiny nakonec sehnali. A mě jenom mrzí, že jsem nenašel nějaký ještě brněnský Baumax a nekoupil tam tu střešní tašku, protože alespoň bych mohl Leontýnce vzít tašku a tím ukázat, že ji mám opravdu rád. Takže za mě osobně výborná věc, i celkově vlastně zpracování scénky na debitu velmi dobře zvládnuto. Co se pak týče samotné soutěže, tak tam, ano, armory jedou, škoda, že trošku upozadňují, řekněme, ty povedené a šité kostýmy, zvlášť protože myslím, že to byla Smeralina, kdo tam letos měl nesoutěžní Catwoman z vlastně Bartnovského Batmana 2. A to je moje druhá velmi oblíbená postava a ten kostým je navržený naprosto úžasně. Včetně těch neumělých... Když po mě šla na vyhlášení, to bylo poměrně creepy. Ale to má být. Šla po tebe jakožto v časové následnosti nebo po tebe jakožto po Mantovi? V časové následnosti. Protože ten kostým je opravdu udělaný tak úžasně creepy a tak úžasně sexy, že je opravdu v tom, zvlášť ve filmu, kdy hrála Michelle Pfeifferová, to prostě funguje naprosto úchvatně. Tady Smeralina zvládla na jedničku a to včetně chůze. Takže až mi bylo trošku líto, že právě nesoutěžila. Takže za mě tenhle ten rok byl ve znamení těch 2 stelárních cosplayů a pak samozřejmě zbytku, který byl velmi dobrý. Akorát přiznám se, opravdu nedokázal jsem vyjít až takovou pozornost. Možná až na ty 2 holčiny, co tam byly za duo z Gaty. Lele jim chyběla, což pro mě byla škoda, pro tebe asi ne. Ne, hlavně proto, že udělali uchvatnou věc a to, že v sobotu měli svoje fantasy kostýmy, takže Rory Gotloli, Velká sekera, Tuka, Elfská tunika, Luk a podobně. A v neděli, aby to měli snažit na převlékání, přišli jako Rory v zelených maskáčích a kanadách s přilbou a Tuka v zelených maskáčích a kanadách a přilbou, přesně tak. Takže v tomhle byly naprosto výborné oba 2 dny a když jsem si děvčata odchytl, prý už Lejvej sehnali nebo nějakou dobrovolnici, která si ji udělá, takže na příštích konech už by mělo být kompletní trio. Mhm.
Já jsem akorát vlastně z tohohle celého zaznamenal jenom Kristýnu a její vránu. World of Warcraft nějaký, ten prokletý, prokletý ták, ano. Pokud mi vyhrál divákskou soutěž v debutu, takže gratulujeme. Ano, kostým velmi dobře propracovaný, konec konců měli jsme možnost sledovat, co všechno s ním bylo práce. Tak jak si tvořil a požíral. Přesně tak. Takže držíme palce s dalšími, protože samozřejmě sídlem roste chuť a můžeme tady na Kristýnu prozradit, že po divácké výhře v debitu už plánuje cosplay další. A protože je to typický cosplayer, tak samozřejmě neplánuje cosplay menší, méně honosný, jednodušší, snažší na výrobu, ale plánuje pravý opak. Takže držme jí palce, pevné nervy, solidní zásobu alkoholu a takové ty věci kolem. A nejen jí, ale všem ostatním cosplayerům. Ano. Konec konců bez vás by kon nebyl už takovým konem. Okay. Nebyl by konem. Nebyl by konem, ano, přesně tak. Takže... Jste úžasně, pokračujte v tom dál. Ano. Čím více lidí bude ochotno trpět tím, že nemá pořádně jak se najíst, nemá jak se napít, nemá mnohdy ani pořádně možnost dojít si na záchod, tak tím lépe pro všechny ostatní návštěvníky, kteří je mohou obdivovat a toto jejich utrpení si vůbec neuvědomovat. Zvlášť v tom úžasném počasí, jak to bylo. To je pravda. Takže cosplay je jednoznačně taky palec nahoru. Jasně. Takže to je, myslím, za nás o Anime Festu asi všechno? Ještě bych přihodil drobnost, co se týče artist Ellie, vzhledem k tomu, že měla letos v podstatě poloprázdný, rozhodně se týče poloprázdný chodeb, rozhodně tak ty stánky byly daleko více obstupné návštěvníky, protože byly konečně více na očích, takže myslím, že jsou to nějaký úspěch a velice dobré umístění. Já jsem v tomhle tom hlavně rád, že když se mi tam takhle potěšila mě tam věc, že jsem šel kolem stánku jedné kreslířky, která právě vyvěšovala svůj A4-kový art vlastně jak nabídku k prodeji za, myslím, že to bylo 100 korun, tak se jí v tu chvíli návštěvník, ne jiný stánkař nebo jiný umělec nebo nepořadatel, zeptal, zdali se jí to nezdá příliš levné. Což je, nemyslel ironicky, opravdu jako lidé si začínají... Dobrý pokrok, co se týče vztahu návštěvníků k těm lidem artisteli, protože opravdu to umění něco stojí a žít s ním je to moc drahé, je takové... Ano, jako nemusíte to kupovat, samozřejmě nenutíme k tomu nikoho, ale platí, že pokud vás to zaujme, tak opravdu na těch 200 budete pravděpodobně začínat. Je dobré s tím počítat a pokud chcete mít dokonce snad originál, tak počítejte s tím, že i tam to bude dražší. Ono přece jen ty vstupní materiály nepočítají čas toho kreslíře. Nejsou malé. Hmm. Takže jsem rád, že už i tohleto si nějakým způsobem návštěvníci začínají uvědomovat a jen tak dál. Myslím, že jak Artisteli umístěná velice dobře, protože tak Crafteli umístěná vlastně vedle stánku v A1 a ústupu zrovna do A1 měli na to úspěch. Ano, stejně jsme, tak jsme si ověřili, zvlášť díky Eldě a Shinovi a jejich společnému Dojin Circle, že porno prodává, takže v tomhle tom by neměl být problém. Pro ty z vás, kteří by chtěli do dalších let, konec konců se tím vlastně přiblížíme regulárnímu komiketu. Pro ty z vás, kteří mají pořád iluze o tom, že tam prodává jen regulární produkce, není tomu tak. No, porno je zcela regulární produkcí, akorát tam je trošku jinak. Takhle ano, a samozřejmě spousta jmen, se kterým jsme se setkali už v předchozích 2 letech, Artist Ellie, jsou stále dobrá. Co se týče Saniky, ti z vás, kteří ji znají, nebo snad u ní měli nějaký commission a podobně, jen tak dál, tato dáma umí a ani letos má peněženka nebyla ušetřena návštěvy jejího stánku. Ano, tak jsem si odnesl pár kousků. Takže Artist Ellie jen tak dál do dalších let, pokud možno. A to už myslím, že minimálně z mé stránky bylo opravdu všechno. Nebo ty ještě něco? Já už nemám nic dalšího. A mě v tuto chvíli taky nic nenapadá. To neznamená, že potom, co nevypneme mikrofony, mě něco nenapadne, ale v tuhle tu chvíli už opravdu nic. Dobrá. Takže já myslím, že našeho tenhle ročník Anime Festu rozhodně oba palce nahoru. Ano. Ano. Jednoznačně ten ročník se hodně povedl. Myslím, že velkou zásluhu na tom mají právě nové prostory. A i celkově nasazení v dalších ohledech, protože zvlášť teď, jak jsem procházel záznamy, tak musím říct, že Festi Studio jede velmi dobře.
Ano. Udělalo ho opět velký krok dopředu, ano. Udělalo si semisl na Stonci a myslím, že už je celá zavedenou součástí festu. Hlavně, jak v rámci, řekněme, technické stability, tak právě i celkovým podáním a rozšířením programu. Mm-hmm. Takže kdokoliv, kdo nemohl být na festu, měl stejně možnost na něm nějakým způsobem být i z internetu, případně se k němu vrátit právě pomocí těch záznamů. Takže ano. Jen zase, jen tak dál, tuto držím tě palce v rámci té moderátorské kariéry, bude z tebe asi brzy YouTubeová hvězda, takže v tomhletom ohledu pokračovat v nastolených trendech. Ano, jasně. Samozřejmě, pokud vám naši posluchači připadá, že jsme na něco zapomněli, něco jsme nezmínili a tak dále, zase napište nám, rádi vám na to zareagujeme. Za mě osobně znovu připomínám, jestli máte nějakou zpětnou vazbu, zvlášť třeba k živému hraní 4K klířů, jen do toho napište, rád zohledním, rád se podívám, rád se poučím. Dobrá, takže rozhodně všechny palce nahoru pro letošní Anime Fest. Letos to byl opravdu světový kon. Ano. To opravdu byl. A všechny palce pro Anime Fest příští. A budeme držet palce pro Anime Zatím budeme příštím. Držet palce příštímu Anime Festu. A pak je vypustíme. Ano. Takže ano, Anime Festu zdar a s vámi, milí posluchači, se loučíme, takže naslyšenou. Naslyšenou. Uslyšíme se u dalšího dílu. Loučí se Greg, Arian, já jsem Manta. Slyšeli jste speciální vydání Anime Cirkusu a naslyšenou. Naslyšenou. Ale prosím tě, tuli. Už ne tuli, bolí hlava tuli.